nima. Já bych asi hlášil, že budu přijít do nivánku. Jo, jo. Dáčka, co tady máme. Já se tady budu zmínit. Dobré odpoledne, dámy a pánové, vážení sportovní přátelé, vítejte na stadionu SK Lodí nad Labem, na stadionu pod Lipou. Je za několik málo okamžiků začne utkání 21. kola fotbalové první A třídy s domácím výběrem SK Lodí nad Labem a té je Sokol Pokratice. Jak asi dobře víte, v našem týmu došlo na jeho toho týmu ke změně trenéra, Pavla Hodnerla, vystřídal Lukáš Zvuk.
vše potřebné najdete ve zpravodaji, který jsme pro vás na dnešní den, proto dnešní den vybrali. Ale pokud se stává, pokud vím, nejprve tedy hosté, tady je svou klubu kratičany to měřice. 26, Tomáš Slanina, 4, Lukáš Pol, 18, Marek Suchý, 13, Martin Novák, 14, Jakub Trnka, 8, Vít Koláček, 6, Jan Bergman, 9, Michal Jarča, 2, Jose Lubek, 12, Dominik Kuncel, 3, Jan Macer, 15, Jiří Šolda, 27, Jose Lubek, 7, Michal Jarča, 20, Jose Lubek, 10, Jan Oh, my God.
Thank you.
jsme si to řekli. Pojďme si pro balón. Thank you.
Proti,
Nediv se, pojď za balón, pojď! Je to písmí! Ajo, trošku rychlej.
Dobře, dobře.
Thank you.
Ricardo. Dám ho,
bráně a jdem dolů a budu to dneska volat. Nebo ty spíču už ty vole. Baba! Okay.
Ja, das ist super, das ist toll. Nee, aber das ist ja auch ein anderer.
Thank you.
dobře. Aktivně, jo? Chceme mít tebou, nebo ní. Nemůžeme tam! Thank you.
ticho, ticho. Thank you.
Ci
Ještě
a pět Lusa, které nahradili se čtyřkou Jaroslav Černý, se čtrnáctkou Martin Pobolský. Yeah.
Thank you.
Ok,
První gól za Slavia, ty vole, to bude drahý. První gól za Slavia, krávo.
číslo. Nemáme balón, sorry. Erin má nějaká možnost, musíme jít do kutu.